Dobrý den, jmenuji se Ludmila Pirová a společně s kolegyní Jarmilkou Jeřábkovou vás zdravíme z Břevnova. Připravujeme zde pro vás do nabídky velice zajímavou nemovitost. Je to byt 4+1, který byl původně řešen jako dvougenerační. Ještě má zasklenou loďii a terasu, na které se právě nacházíme. Přijďte se podívat. Těšíme se na vás.